Ráda cestuju a nedávno jsem navštívila Anglii, respektive Spojené království Velké Británie a Severního Irska. Nejvíc času jsem strávila v Londýně a zvu vás na procházku. Začneme u Buckinghamského paláce, asi nejslavnější londýnské rezidence, ve které žije a pracuje anglický král a jeho rodina. Uvnitř můžete vidět reprezentační pokoje a taky galerii. A venku zahradu, a když máte štěstí, taky trénink královské hudby. Od Buckinghamského paláce půjdeme přes St. James's Park. Je to nejstarší park v Londýně, je velký, moc příjemný a má jezero. Můžete se tu procházet, odpočívat, sledovat vodní ptáky anebo si dát něco dobrého. Parkem projdeme až ke známé věži Big Ben. Big Ben je obrovský zvon, váží 13 tun. Prý se jmenuje po svém autorovi Benjaminu Hallovi. Big Ben je součástí Westminsterského paláce. Představte si, že je v něm 1100 místností. Dnes tady pracuje britský parlament. Naproti paláci je Westminsterské opatství, nádherná středověká budova. Bylo postaveno už v 11. století a často se tady konají královské ceremonie, například korunovace královny Alžběty II., svatba prince Williama s Kate nebo pohřeb Alžběty II. Přejdeme přes řeku a jsme na jižním břehu řeky Temže. Naproti Big Benu je jedna z dominant města, Londýnské oko. Odtud můžete v kabině z výšky pozorovat celý Londýn. A jestli chcete další vyhlídku, pojďte se mnou na věž Oxo. Nebudeme tak vysoko jako na Londýnském oku, ale Londýn uvidíme taky pěkně. Pokračujeme po nábřeží a už jsme u divadla Globe. Ano, to je slavné Shakespeareovo divadlo, respektive jeho replika. A opravdu se tu pořád hrajou divadelní hry. Blízko je katedrála Southwark, ve které má Shakespeare památník. Ta moderní věž, kterou vidíte vzadu, je mrakodrap Shard, vysoký 306 metrů. Má 95 pater. A v 72. se můžete zastavit na další vyhlídce na město. My ale pokračujeme dál po nábřeží, abychom si mohli prohlédnout Golden Hind, repliku lodi, na které Francis Drake v 16. století obeplul svět. A s jižním břehem řeky Temže se rozloučíme z mostu Millennium. Přes něj dojdeme ke katedrále svatého Pavla. Byla postavena v 18. století. Je monumentální, její kopule je vysoká 111 metrů a má taky dvě věže se zvony. Jestli jste byli v Itálii, v Římě, v bazilice svatého Petra, uvnitř v katedrále uvidíte podobnou dekoraci. Konaly a konají se tu důležité britské ceremonie, pohřby některých králů, královen nebo taky svatba prince Charlese s Dianou. A projdeme se zase kolem břehu řeky Temže až k mostu Tower. Nedivím se, že je to symbol Londýna, je opravdu fotogenický. Je z roku 1894. A od té doby se zvedá nahoru kvůli lodím. Jméno mostu souvisí s pevností Tower, která je na břehu řeky hned vedle mostu. V historii to bylo vězení, místo pro uložení zbraní, pro chov zvířat, dělali se tu mince, byly tu schované korunovační klenoty.
Dnes můžete v Tauru vidět expozice z britské historie a hlavně klenotnici. Místo, kde je mimo jiné 12 královských korun. Z Tauru můžete vidět moderní budovy čtvrti City. Líbí se mi, že se v Londýně nebojí kombinovat historickou architekturu s novou. Teď se trochu projedeme londýnským metrem a přesuneme se do čtvrti West End a na Trafalgarské náměstí. Už z dálky vidíme 50 metrů vysoký sloup. Nahoře na něm stojí socha admirála Nelsona. Ten v roce 1805 vyhrál nad Napoleonem v námořní bitvě u Trafalgaru. Když se rozhlédneme po náměstí, uvidíme taky kostel svatého Martina v poli a Národní galerii. Do státních muzeí a galerií v Londýně většinou nemusíte platit vstupné. Takže tam bude hodně lidí a taky hodně zajímavých a slavných obrazů. Například od Da Vinciho, Van Eycka, Velázqueze, Rembrandta, Rubense, Gauguina a dalších malířů. Navštívit Národní galerii určitě stojí za to. Z Trafalgarského náměstí se zase trochu projdeme a za chvíli jsme v Covent Garden. Je to velmi živá část města, hodně restaurací, luxusních obchodů, butiků, ale taky tržnice nebo kostel svatého Pavla, kterému se říká kostel herců. A je čas zase si trochu odpočinout. K relaxaci si vybereme další hezký park, Regent's Park. A kousek od něj je populární muzeum Madame Tussauds, tedy muzeum voskových figurín. Můžete se tu vyfotit se slavnými herci, zpěváky nebo politiky. Musím říct, že mě to moc nebavilo, tak se jdu raději zase procházet po Londýně. Protože hned za rohem muzea je známá ulice Baker Street, ve které žil literární detektiv Sherlock Holmes. Ale Londýn to není jenom centrum. Koupíme si lístek na loď a po řece Temži doplujeme do jižní části města, do čtvrti Greenwich. Greenwich to jsou námořníci a lodě a přesný čas. Greenwichem prochází nultý poledník. Hodiny tady měří čas nula a od tohoto času se pak počítají jednotlivá časová pásma. V Greenwichi uvidíme velké paláce, například starou královskou námořní školu a taky Národní námořní muzeum, největší na světě. Británie byla námořní velmoc a ukazuje tady svoji historii na moři. A na nábřeží najdeme Katisark, poslední loď z roku 1869, která do Londýna vozila čaj. Byla ve své době nejrychlejší na světě a říkalo se jí královna oceánů. Máme čas zajet si taky mimo Londýn a navštívíme tajemný Stonehenge. Je to komplex kamenů, které jsou postaveny do kruhu. Jsou z doby asi 2300 až 1800 před naším letopočtem. Kruhy tvoří přesný kalendář, stále z něj můžeme číst čas, roční období a fáze měsíce. Některé kameny váží až 50 tun a je neuvěřitelné, jak je sem z okolí lidé mohli dostat. Proto archeologové spekulují, proč Stonehenge vzniknul. Nevíme to jistě, ale nejvíc důkazů je zatím pro teorii, že se tady setkávali lidé a asi tady bylo rituální místo léčení. Některé kameny jsou totiž z blízké lokality s vodou a lidé věřili, že tato voda je léčivá. A cestou zpátky do Londýna se ještě zastavíme ve městě Winchester. Dnes je to středně velké město, ale v 10. a 11. století bylo hlavním městem Anglie.
Teď sem lidé nejvíc jezdí za dvěma turistickými magnety. Tím prvním je kulatý stůl krále Artuše ve Velké síni. Artuš byl prý britský král, který podle legendy v 5. století bránil Anglii proti nepřátelům. Historici si myslí, že Artuš asi vůbec neexistoval, ale lidem to nevadí. Populární legenda říká, že on a 12 rytířů seděli kolem kulatého stolu a uctívali a chránili svatý grál. Druhý magnet pro turisty je impozantní Winchesterská katedrála z 11. století, nejdelší katedrála v Evropě s nádherným interiérem. A ještě krátká procházka Winchesterem a hurá zpátky do Londýna. Do slavné anglické červené poštovní schránky ještě pořád můžete hodit dopis a pošta ho doručí. Ale z červené telefonní budky už si nikam nezavoláte. Věřte mi, vyzkoušela jsem to. A teď už se s vámi loučím a jedu zpátky do Česka.